Tak já si nedám pokoj v nemocnici, v Oranině a mám před sebou strýca Karla Zubalíka, je to ročník 1932 a on je z Radějova. Strýcu Zubalíku, vy jste úžasný, máte úžasnou paměť, já vás obdivuju, že na ty roky, skoro 90 roků máte paměť jak chlak. Kdyby se vám, co se vám vlastně stalo? Teďka prý nemůžete chodit, ale ještě nedávno jste létal po lůkách tam v Radějově. Já jsem totiž spadl, no. Já jsem spadl a zlomil jsem si stehenní kost. No. Takže už to tím to začalo. No. Takže ale vraťme se, co jsem se chcel zeptat. Já se chci zeptat, jak došlo ke vzpomínce teda na setkání s Vaškem Mlýnkem z Kužova. No tak já to takové jako i setkání, jako nebylo přímo setkání, to byla náhoda. Já jsem pracoval v Kordáně jako stavní vedoucí, a šel jsem tam zase vyřídit paní doktorce na to zdravotní středisko. Mm-hmm. A ty slyší, se mi přijde mi ohromný smích a řehotu. Co se tam děje, tak jsem se šel podívat na vrch do toho prvního patra. Ano, do prvního poschodí, tak to bylo. A vidím tam toho Vaška Mlýnka v montérkách a říkám, no co se tady děje, tady je takový veselý. A on mi říká, no já tady připravujem panu doktorovi Zubarovi. Pacientů. No, a takže to byl veselý člověk, že? Dnes no, jste poznali, že to je... No určitě, no tak to lidi ho měli velice rádi. No a kolik roku jste dělali v Kordárně? No já jsem tam byl jako hlavní stavní vedoucí, takže my jsme tam dělali několik roků průmyslové stavby. Mm-hmm. Tak a tam byl stavějící hlavní, taky Miloš Valíček, a já jsem měl na starosti Kordář a Hodonín, mm-hmm. ještě jako hlavní stavějící. Mm-hmm. Takže to byla taková náhoda, no, že jsem tam zrovna, jsem mm-hmm. si odstr, kde jsem právě zrovna byl, a kde jsem to viděl, to až kamínka. Tož já vás už nebudu zdržovat, utěkáte už dom, tak přeju vám hodně zdravíčka, a když mě to vyjde a budeme oba dva zdraví, tak dojedu za vama na kole a dáme si štampolu. Jo, to bychom se setkali potom to bude lepší. U mrkvy. U mrkvy. U mrkvy. Tam je ten penzionek, že? Penzion, no. U růže, nebo u růži, co to no, říká. Ano. U růži. Tak, no, tak ještě raz děkuju a buďte zdraví. Já taky děkuju za pomoc. Jste mi pomáhal, tady během tě nemocí mojí. Pořád jsem to potřeboval, takže... No však já se tolik ať roku ani nedožiju. Obdivuji vás, že máte tu paměť. Ta paměť je tak důležitá. To je, no, jako, to je úžasné. Paměť mám, ale to mám hlavně zásluhou křižovek. Já ruším křižovky. Jo. Já ruším celý život pořád křižovky. Ale ještě jsem nic nevěděl. Tak děkuju. Všecko dobré. Děkuju. Já taky děkuju.